strana 5, prázdný obdelník, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Nakresli, spočítej a napiš. Pane, jak na to? Tak spočítej a napiš. Spočítám prázdná kolečka a plná kolečka, napíši příklad a vypočítám. Čtyři prázdná kolečka a jedno plné. Kolik pak je to dohromady? Lná no, se pět. Při psaní dodržují velikost druhé pomocné linky, samozřejmě ořezaná tuška, nebo už dokonce někdo píše perem? Nevím. Druhý řádek. Aha, dvě prázdná kolečka. A k tomu plná kolečka, kolik pak je to dohromady? 2 a 3 rovná se 5. 2 plus 3 rovná se 5. A tady budu kreslit. Já si vymyslím vlastní kolečka. Tak třeba 1 prázdné a 2 plná. Tak to jsem si vymyslel sám. Takže já si k tomu i sám napíšu příklad. Jedno prázdné a dvě plná. Kolik pak je to dohromady? Rovná se 3. Jedna a dvě rovná se tři. Už víte, jak na to? Takže druhý sloupeček, napište příklady, vypočítejte, vymyslete si sami nějaká prázdná a plná kolečka, která spočítáte dohromady. A také napište k tomu příklad. Máte ještě hodně práce? Dejte se do toho.